cyklu ještě dokonce. Tady na vestu. Jabáka jsou z vestu, jo? Jsou dismounty tady na vestu kolem. Pojďte za mnou, pojďte za mnou na hru trošku ještě. Jsou, pojďte za mnou, pojďte za mnou, pojďte za mnou, pobírem si to ještě, pobírem si to trošku. Za mnou. Tady dismount nám. Spálili kudávny do Lordu. Jste sídlo usi. A můžu jít over the wall, jo? Ubíruj to. Jo, jo. Ale pár lidí půjde z vestu, jo? Půjdem stepovat in, půjdem stepovat in. Buď tady zevka, buď tady zevka. Pojďte in postupně, pojďte in postupně, pojďte in postupně, pojďte in postupně. Pojďte in postupně a půjdem engage na mě. 3, 2, 1, teď, na mě, mě. A tlačte se dovnitř, tlačte se dovnitř, tlačte se dovnitř, buďte tady zevkama, buďte tady zevkama. Budeme tady brolo v tom outpostu, budeme brolo v tom outpostu. Bacha, moc se neklempujte, moc se neklempujte, vím hodně range DPS. Jdou southwestem out, jdou southwestem out, zatím hitem ty mezi náma. Pojďte jak šli southeastem, pojďte southeastem, oni mají grupu na southeastu. Pojďte se tlačit do nich, kudy můžete, pojďte se tlačit do nich. Bacha, dívaj se na engage, my půjdem engage na mě, DPSka pojďte ke mně, 3, po tej GA, 2, 1, teď, po tej GA na mě, je to huge, nice, a tlačíme, už jsou skoro broke, už jsou skoro broke, už jsou actually úplně broke. Chasujte to. Další grupa z vestu. Pojďte se grupnout questu, mitixové to jsou. Kde jde ping. Na vestu. Úplně na vestu. Pojďte se všichni grupnout k tomu vestu, pojďte se grupnout k tomu vestu, jsou dismountnutý? Jo, Bacha, čísou Mexika. Je to nějaký brawl asi. Jo. Pojďte se regroupnout, potřebujeme se ještě regroupnout. Markujem callera. Pojďte ke mně, vojdu do toho outpostu, bacha. Půjdem engage na mě, venku z toho outpostu, 3, 2, 1, teď na mě. Bacha, nemůžeme zajímat dovnitř. A pojďte vést. Bacha, další grupa. Jo, akčně, pojďte southeast. Pojďte southeast. Devky na front a jdeme southeast. Musíme to projít na ten east. Ale healujte ten front. A musíme jít tady na east. A musíme jít dolů. Musíme to sejít dolů. Musíme pryč. Tady mezi dvěma grupama, které jsou větší. Pojďte south. Kolik máte? 29. Jo. Ale trhneme ten fight. Pojďte se přes bridge, pojďte všichni přes bridge, boty přes bridge.